Kamo, že se jdeme toch. Hej, super. Kamo, já myslím, že on zase řekne. Ani mě to nepřekvapilo, že kamo, že je vole. Zdravím všechny fanoušky tady. Sepi. Fénixe. No, já jsem Kat. Čili Rakšasa. Co? Čili Rakšasa. Jsi taky Rakšasa? Ano, tak jsi tak někde jmenuji. Kamo, já se nepomenu. Jsi Rakšasa? Rakšasa? Počkej. Já se tam taky podpíšu. Platíš? Čipíš? Angličíš? Já jsem Kat.cz, doufám, že mi dáš do popisku, ty vole. Jasně. Fénix.cz. Rakšasa. Načepala nás tam nějaká holka. Natoč to. Počkej, to lezu a... Takže teďka se natáčím vás já. Už to nebude jak klepat. Hihihi, pult! Pojď teď já, natoču je jako... Okej, běž. Počkej, kamo, to je na Instagram, uděláme fotku na Instagram.